Přátelé, ahoj, mohli jste si všimnout, že k nám na zahradu zavítal ježek. No a tohle video bude o tom, co s takovým ježkem, když k vám zavítá a nejste si úplně jistí, jak je na tom, jestli přežije zimu. Řekneme si nějaké základní informace o ježcích, no a zároveň, jak takovému ježkovi usnadnit to zimování, co mu dát k jídlu, no a případně komu se ozvat v případě, že by byl třeba nějak nemocný. Možná byste nevěřili, jak užitečný takový ježek na vaší zahradě může být. Je to hmyzožravec a krom toho, že žere hmyz a larvy, žere také slimáky. Ano, slimáky. No a když už takhle ježka potkáte, tak je důležité se na něj podívat, jestli není třeba zraněný, nemocný, malátný, jestli nemá moc parazitů. Zároveň je dobré mu dát najíst, protože když je takhle malý, tak ty ježci vlastně v tuto dobu, když mají ještě 200 gramů, tak je to dobré. Ale za měsíc už by měli mít 400.